démony zase, jenom teď mají ten meč zpět. Jak jsem říkal minulý díl, proto jsem nebrala balon. Měl jsem strašně moc, takže jsem musel dobít tady ty dvě plný. A navíc tady je ten, který je pro mě no chest, i když jsem měl plnou armádu. Ještě si ten týpek odjel, takže já můžu konečně dobít ten revel. A můžeme konečně jít na poslední misi po tady tu mise. Strašně to je easy. Hlavně mě obsadili město, takže já jsem byl tak trochu v boji a... No... Ale jo, to dáme, je very low, tak nejde nic. Nevíte, jaký s tím bylo trápení, to s tím minulým. Katastrofa. Pekelný si vezmu. Tady ta miska je taková dobrá, tady na vás nemám útočí. Možná i dneska stihneme ještě první misi za další pracu. Tady je to blbý, normálně když jednu si zhodí, tak to prozkoumávat, ale tady to musíte prozkoumávat pod pomocí tady těch pozorovatelů. Tak, teďka pojdu sem. Pak se dej na loď. Nebo kam bych mohl jet? Musíme to jet sem. Tady se to tady musí proskoumat. Můžeme zapírit. Zapíru je velice podstatný. Kolik si zelou? To si snad děláš srandu! No tak na ně nejdu. Na ně už ne. Tak. Tady. Tady, tady tohle. Když jsme na pevně, tak se to ukazuje. Ale když nejsme na pevně a jsme jenom na tohle. Na lodce. Tady je další. Prozkoumávat vyplatí. Very low, no jako very low s tím, co máme, je dost jako těžký říct. To nejvíc teďka bych řekl, že mě pomáhá, když... A mě teďka nejvíc pomáhá, si myslím, ta Agrelova magie. Většinu pokladu si budu dávat na peníze, protože tady jsou už... Tady už je level nahoru ničemu. Tady už je hlavně potřeba mít peníze, když se k vám budou chtít přidat vaše jedny nebo nějaké jednotky a budou po vás chtít za to peníze. Tak je jako lepší psi. O, díky bohu, pejsci, pojďte za mnou. Jo, děkuju, vy jste hodný. Sice jsem o vás teďka většinu vaš... Sice jsem většinu vás teďka ztratil, ale to je jedno. Já tady chvilku zůstanu, naberu zase chvilku, naberu nějaký jednotky. Tak se ozvím. Nemůže být, jedeš tam, Agrely. Když ztrát. To si zkusím dát ručně, tohle by nemuselo být tolik ztrát, si myslím.
my počkáme jeden týden radši pro jistotu. Tady ty týdny bývají rychle. Takže týden ďáblíku, kdyby aspoň tady nějací ďáblíci byli jakož to budova. Kdyby tam byl dvojnásobek. Tak, teď to pojedu tady. Tak vojáku mě trošku víc vojáku. Hele, ďáblíci přidat. Ale. Kolik mám těch 24 sekund? To není špatný, ale docházejí zase peníze. Takže zase budu potřebovat najít někdy něco, co mi dá. Kdybych měl nějaký zlatý důl, to by bylo dobrý. Já se vyjedu. Tak. Tady je to mě. Rašule, výborně, mana. Co je tady? Oři. Aha, je. Dobře, very low. Výborně, mučit výběr. Já to nechci, tohle chci. Tak se to nám odkryla další oblast. Teďka mám ploucem jakože. Nebo, ne tam popluju, tam jsou chytí. Si víc můžu mě přidat do armády. A pak to půjdu zase dolů k... Tam pojedu dolů možná někdy, takže se pro další ty jednotky na ten démonský ostrov. Tak, entové, co mi k tomu řeknete, co? Nechcete zhadovat? Dobrý, no to je mega dobrý, když jsem to ztrát. Tak 4 pekelní díky, to je dobrý. Tak, teď to pojedeme sem. Tady je Týru. Tady už sedí a čeká. Ale nevím, jako proč jsme nezakotvili tady a nevyšli jsme tam pěšky. Bylo by to jednodušší. Tak. Dvě jednotek naspalovaných. Tady tohle, droidové, 4 kerberové, to není moc. Kostičky zbývají jenom málo. Dvojnásobek na nejhodí, kostičky se teď vydáte. Vy tam nemáte doslova nic, kvůli čemu bych tam potřeboval jít, takže jako pár dolarů tam. Je tady 11.21. Nechcete se vzdát? Tak nechce vás tady bez strach. Říká si je. Jeden. Prosím, bez strach. Výborný. Artefakty se hodí on vždycky. Tak to pojedu tady. Tady se to zase vyplatí se většinou chodit, pokud spěcháte, tak jenom po cestičkách, protože cestičky vždycky vedou jenom k schodu, městu, dolů a tak podobně. Takže. O ne! Takže už mám jenom jednoho Kerbera. Tak malé už jenom samotníky. Jako má tam ještě kamarády jako ty bestrakty, ale nejsou to nehlaví, takže jako je tam samotníky. Tak, další zlato. 12, prosím. Dobrý, když to je. 12 brodů, když dávám bestrak, tak to je. Já teď se můžu vylepšit, když jsem tady. Můžu na 3. Prozatím.
Barbarova se tam nepřidala. Takže, tady nic. Tady ho dal. Ten portál. Zvědavej, kam mě portne. Tak nepamatuju. Jak se mám k němu dostat tady k tomu, ty to vidím, on tam je úplně... se nedá ani dostat. Tak. No, příbrný jednorožství. Zlepšení. Ale zombíky, když se chcou přidat, tak já jim nebudu bránit. Mě každý den se stane, že se tam se připojit do týmu jeden. Když jim napojí ten. Takže, další odkryté umění. Teď tady přejedu po. A nejlepší by bylo, kdyby měl Agrael kouzlo, že se může přivolat lord. To je další zombie, co se přidal taky. Ne. To je zajímavý, že se jako zombie se ke mně přidali, ale ty se ke mně přidat nechtěli. A to jsou přímo od genu. Přidal se blíží na Fjellu. Nechat se obědět, jedná 15.
Dobrze, to co ma jakoś. I jeden petrolnego psa, to że się dole budą, to że się dole spawną, dwa krawko i tam. Tam nie biegło. Da. Jasne, Senka pojedzie. Nie było. Thank you.
tak smutný, normálně jste silné. Výborně. Tak. Dobře, nekromant. Takže jdeme, stíneme ještě na tu první misi za nekromanty. Takže se na ní drhneme. Pokušení. Nekromant se rozhodl vyřucit to své vrlosti pro své plány se s nikým nepodělím. Se připojí ke královně Izabele jako její spojenc. Teď musí procestovat zemi, jí střeží čaroděje a dorazit až na hranice Gryfíříš kostlivý ruku. Tak se tam zatím hraje, já zatím tady jsem mnou.
zatím naberu. Jasně, a teď odjel. No to je fakt. To je ne, to je nemožné. Tady jsou páni u bílu. Tak. Tady pojedu a naberu mistr zapomínání. Tady naberu víc kostlivců. Tady jsou lichové taky. Tak, a teďka rychle jet sem. Marka. Tak ty tam ten člověk pryč. Abych si někoho vylepšil, takže ono je to jedna. Kdo teď vám přijede? Ale vlastně tady tak trochu... Tak. No, dobrý. Největší úroveň, který může dostat v tomhle tom první části, tak je 10. Hlavní, co používají magii, tak jsou ovšem čaroděje. Nekromanti jsou, myslím, druzí rakšasaraní Tiveru. Tiveru, to je vlastně předposlední stádium. Předposlední jednotka u čaroděje. Chcete si taky přidat? Tady je něco, ale tady jsou kostlivci. Se blížíme ke krytí říši. To je tady ta zelená část. Kdy jsme byli na bývalém území Nekroman. Základní logistika se hodí, že mohou mohat víc. Tak jsme byli na území, ne, na bývalém území Nekromanty. Lepší nekromanci, a to je dobrý kouzlo.
Tady dolů se nevyplatí jezdit, protože tam chodí, tam v tom podzemí se nevyplatí dolů jezdit, tam chodí ti temní elfové. Takže já jdu vždycky přímo cestou z hůru. Jeden arcelik. Další upíři, tyjo, kolik jich těch upírů mám, 22. Tak. Tam budem, upíři ježíci. A jo, už to tady. Čarodějové už to vás nemůže. Ten je to vás taky skoro, a teď jdeme pomoct Izabele od Rebelu. Ale, ten je to vás. Tak, jsme tady, Griffy říše. Jo, další očišníci, 115, no tak ty jo. Tak, co je to za město, to je ten, to je ten vigil. A já jdu tady na roku, very low. Jo, poraz armádu rebelů. Tak jo, jdeme na to. A dáme si to pěkně. Tak jo lidi, vypadá to, že Markel se přidal, Markel
s královnou Izabelou nyní vyráží do říše čarodějů a budou proti a hledat artefakty. No nic, uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau, čau.